velké poděkování pořadatelům druhého závodu SMS Pardubice tady v Rudníku, v Rudnické Rokli. Nádherně připravená trať, v noci lehce skropená deštěm, přes den dokropená hasiči a kropícími vozy. Každopádně je skvělá podívaná a myslím si, že zde v Rudnické Rokli jsme viděli dnes nádherný motocross. Podívat na celkové výsledky kategorie 50 kubických centimetrů. Na třetím místě skončil Miroslav Kučera, na místě druhém Martin Červenka a vítězem rudnického závodu v kategorii 50 kubických centimetrů se stal Vítězslav Marek. Kategorii 65 kubických centimetrů v obou dvou jízdách. Na třetím místě skončil Jaroslav Patra, třetí byl i celkově. Na druhém místě Popa Štach a vítězem rudnického závodu v kategorii 65 se stal Matěj Skořepa. Thank you.
pojďme se podívat na 80 a na jejich výsledky. Třetí místo Láďa Eliáš, druhé místo Jára Hopršal a první Dan Mandis. Se povedlo Viktorce Kérová porazit všechny chlapy, to znamená Viktorka Kérová první místo, druhý Jaroslav Hudan a třetí Radim Nosek.
celkovém pořadí kategorie Hobby MX2 se na třetím místě umístil Jiří Hendrych, na místě druhém Filip Pašek a na místě prvním Tomáš Nýbl. Hobby Open sváděli krásný souboj Petr Machek s Tomášem Linkem. Každopádně pořadí od třetího místa Jiří Rejtar, na druhém místě Tomáš Linek a místo první Petr Machek s startovým číslo 250 stroj Suzuki 250.
byla nejpočetnější kategorii startovního pole a na prvních místech ve všech svých třídách se umístili Dušan Tichý za veterán 1, Milan Luštinec za veterán 2 a Josef Festa za veterán 3. Přišel podívat, je zde z kategorie MX2, to je nejrychlejší kategorie, kterou jste mohli vidět jako poslední při jeho kvalifikačním tréninku. No to si rozprávám, že to Dušan bude, co Dušané? Dobrý den. Dušané, jak se ti to bude v kvalifikaci? Tak kvalifikaci jsem dal jenom dvě rychlý kola, protože pak jsem měl problémy s motorkou a nedokončil jsem kvalifikaci. A rukou, takže dvě rychlý kola, kolik na tomu jste z toho klas bylo? Myslím, že čtvrtý a první se vyzvěděl. A říkal jsi, že máš problém s motorkou, na čem teda pojedeš? Pojedu na tréninkový, která měla jít zítra na prodej. Aha, tak někdo se asi musí počkat, ne? No, to zvládne s taťkou zítra ráno. Takže tréninková motorka, Dušan teda není. Ale já jsem říkal, že si ti zeptám na závody, na kterých jsi letos startoval. Můžeš nám teda říct, v jakých závodech to můžeme vidět, taky šampionáty? Tak jedu mistrovství České republiky juniorů, pak i seniorů a startu v německém ADACu. Pojďme pěkně po pořádku, první se říkal mistrovství republiky juniorů. Co je vidíte juniorů? Jsou vedetý dva závody, v prvním jsem se umístil na třetím místě a minulý týden v Oranžovicích se mi vůbec nedařilo, ale celkově jsem zůstal na čtvrtém místě. OK, takže to jsou junioři. Co seniori? Seniori si jel jeden závod v Pacově, tam první jízdu po dvou pádech jsem dojel na 15. místě. Druhou jízdu se mi podařilo dobře odstartovat a dojel jsem být na skvělém 6. místě pro mě. OK, ta druhá jízda určitě dobrá. Řekni mi, co chybí ještě tomu, aby to bylo třeba dobrý první kroužní automotorkou nebo víc tréninku, nebo musí být starší, co to chybí? Tak určitě ta rychlost, ale na tom teďka s taťkou makáme, začali jsme trénovat dvakrát týdně, tak doufám, že se to někde projeví. OK, my ti budeme držet palce, aby to v Kramojně vyšlo, aspoň jako tak ta jedna jízda v Pacově. Je někdo, komu bys mi to chtěl poděkovat? Tak určitě všem, kteří mi drží palce, hlavně rodině, Duke Racing týmu a všichni, kdo mi platí. Ale a co pořádáte, já myslím, že tady hodně snaží, ne? Tak tady jsou vždycky připravený úplně na jedničku, je tady navoráno, nakropeno, nepráší se, je to tady výborný. Takže děkujeme pořádatelům, děkuji Dušanovi, že si takhle udělal čas a budeme mu držet v palce v té podpůvodní jízdách. Děkuju. Souboje, zejména mezi Romanem Mňukem a Michalem Bárkou. Nicméně tím předtím do party celkově třetí Michal Hotroubek, druhý nakonec po krásném souboji s Romanem Mňukem Michal Bárta. No a vítězem, celkovým vítězem rubického závodu v kategorii Open je Roman Mňuk. Spolu v kategorii MX2 si vybral Dušan Drdej, startovní číslo 88. Nejprve technické problémy v kvalifikaci, následně při závodě, no a nakonec i zaškrtnutí a zranění. Dušan Drdej celkově třetí místo, Tomáš Forman druhé místo a Ondřej Svědík první místo v kategorii MX2.
ve 125 se na třetím místě umístil Jirka Helus, druhý Petr Grof a první Pavel Dvořáček. Takže to je první trojice kategorie 50 kubických centimetrů v celkovém pořadí. Při druhém závodu přeboru východočeského kraje Míra Kučera, Martin Červenka a Vítě Marek. Tak, 60. Jaroslav Patra, Josef Štach a Matěj Skořepa. Ládík Eliáš, Jana Vopršal a Dan Mandis. To jsou stupně vítězů druhého závodu přeboru východních Čech tady v Rudníku. Kategorie hobby. Radim Nosek, Jaroslav Hodán a Viktorie Kérová. V kategorii hobby MX2 se na třetím místě umístil Jirka Hendrich. Můžeme jít na druhého v kategorii hobby MX2 a tím je Filip Plšek. No a ten, kdo vystoupí na stupeň s jedničkou, je Tomáš Nývelt. Další vyhlašovanou kategorií bude kategorie Hobby Open. Jirka Rejtár, Tomáš Linek a Petr Machek. Michal Kinšel, Martin Rukas a Dušan Tichý. Veterán jedna. Třetí místo, startovní číslo 166 a Vašek Formánek. Na druhém místě je startovní číslo 53, Bohdan Ružička. No a na prvním místě startovní číslo 178, Milan Luštinec. První tři místa kategorie Veterán 2. Veterán 3, Oldřich Kincl, Petr Říčař a Josef Festa. A ve 125 se na třetím místě umístil Jirka Helus. Takže Petr Grof a Pavel Dvořáček. Dušan Drdaj, Tomáš Forman a Ondra Svědík. To jsou stupně vítězů kategorie MX2. No a konečně poslední vyhlašovaná kategorie Open. V kategorii Open na třetím místě Michal Vatroubek. O druhé místo startovní číslo 36 Suzuki a Michal Bárta. No a ten, který byl dnes nejrychlejší v obou dvou jízdách, Yamaha 21 a Roman Mňuk.